Krásný pokus. Laťka se sice trošičku chvěje, ale přeci jenom tato dívka má osobní rekord 183 cm a základní výška tady byla 170. Tak 170, viděli jsme sami úplně v pohodě na poprvé. Koukáme se také na Jardu Bábu, jak ukazuje Míše, jak tam... Zvyšujeme na 175 cm, tam se do závodu dvě... No a my jdeme zase od začátku do startovního pole, takže druhý pokus soutěží 175 cm. Emily Maiden Foreman. Je 188 cm, tedy pouhé 3 cm na touto výškou. Tak Sini Lele, připravena ke svému druhému pokusu. Pokus, opět si vychutnáme ten zpomalený záběr. Prosto s přehledem 175 cm. No a obyťa hrubá, předtím 170 suverénně. Tedy Laťka vidí 175 cm, Michaela Hrubá. Rika Furlany se představuje, je to národní šampionka a také třetí na mistrovství Evropy do 23 let z Bydoště z roku 2017. A Forman skáče na druhý pokus 175 a pokračuje v soutěži. Co na Sini Lala? Finská reprezentantka, jak už jsem říkal, národní šampionka, jak zhalit. Tato malá závodnice skáče naprosto famo. Druhý pokus na 175. V lepší formě, ale tak už tomu v atletice bývá. Jednou nahoru, jednou dolů. Každopádně vy to tady můžete ovlivnit. Třetí pokus, Laťku ve výšce 175 cm. Emily Maiden Foreman bude opravovat a připravena Sini Lele. Tak předtím to byla radost pohledět, teď je jeden takový ba z sportovné haly Dukla Banská Bystrica hledem. Tak tady to na poprvé nevyšlo, ale vůbec nevadí. Jak skáče Irina Geračenko, pojďme se na to podívat právě v tuto chvíli. Tak i na podruhé. 180 cm na cíli. To je to 23-leté britské závodnici. Závodní jsme říkali, se věnuje i více boji. Tento skok je už ale minulostí a pojďme na první opravní pokus. Tak to je ještě jedna. Emily Maiden Foreman se teď soustředí na třetí pokus na 180 cm. Bohužel pro Emily Maiden Foreman děkujeme. Thanks for your performance. Thanks. A my pokračujeme. Tak ta skáče s přehledem. Opět to byl ten vysoký skok do skočiště, protože pro ty, kteří nevědí, když je pryč do skočiště, ten pokus, i kdyby Laťka spadla, je zdařený. Viděli jste, že se chvěla, ale... Dobrý pokus a kolečko do zápisu. Nejsilnější, ale uhlu národního rekordu, jak toho venkovního, tak toho halového. Myslím tedy samozřejmě doma. Tak to bylo úplně, ale úplně nepovedené. V tom nabitém poli ukrajinských atletek titul národního šampionátu a také první místo na světové univerziádě z roku 2019. Na další pokus podání Kateřiny. Aby se nedostala příliš blízko na odraze. A čtyřma poprvé, aby byly první chvíličky na první pokus blízko.
Tak druhé zaváhání této ukrajinské reprezentantky. První přišlo na... Pravá druhá žena, Katerina Tabašnik. Vysoko to podle všeho tady z toho úhlu pohledu bylo, ale pokus to. I pokus podání Kateriny Tabašníkové. Tak moc nechybělo, ale na to se samozřejmě atletika neptá. Buď je to skočím, nebo neskočím, a v tom je právě atletika rovná. Na závodě nám zůstávají. Každopádně Jana Jeraščenko při tom svém rituálu vypadá, jako kdyby se chtěla přelétnout tu laťku, a já pevně věřím, jako všichni tady, že se jí to podaří. Každopádně Ale sami jste viděli, ten pokus tu rozhodně nebyl beznadějný, ba naopak. Popisu Julie Čumačenko, uvidíme. Díky za to. To ukrajinskou reprezentantku, která zde bohužel dneska překonala 190 cm a... Wow! Tak to bylo opravdu ochlup, každopádně. Kdybych do toho mikrofonu řekla teď, co jsem řekla, tak... Prostě bylo to sprosté, tak já se za to omlouvám. Nevyhnu se tomu, ty velmi dobrá, výborná vícebojařka let nedávných, tak co ty a výška z těch vícebojařek? Výška 195 cm půjde hladce Irině Geraščenko. Takže my se budeme snažit ještě trošičku více za malou chvíli. Máme před sebou ještě... Připomínám, že v hustopečích... Ale nebudeme se pouštět do nějakých prognóz, prostě se skáče 195 cm. Třetí pokus pro Irinu Geraščenko. Ještě jednou vás, kteří jste tady zůstali, poprosím o velký potlesk pro všechny atlety.